Vítejte u mýho historicky prvního vlogu. Já jsem chtěla na YouTube točit fakt třeba o nějakých svých 15 let a dokopala jsem se k tomu teď, když mi je 25. To nechci nějak na začátek extrémně okecávat, ale chtěla jsem vám říct pár informací. Já už mám natočený první i druhý vlog, ale nepovídám a neotvírám se vám v nich tak moc, jak bych chtěla. Protože jsme tady v Americe měli kamarády, Lucku a Davida, který taky točí na YouTube a oni mě k tomu strašně inspirovali prostě začít točit hned teď. Takže jsem začala točit, když tady byli, pak jsme s Luckou jeli do Miami a to všechno už jsem dokumentovala a přijde mi škoda vám to neukázat, když už jsem konečně začala. Ale od třetího vlogu už to bude víc o mně, už to asi nebude tak zajímavý, ale zároveň si budeme víc prostě povídat a asi se vám budu chtít i mnohem víc otevřít a tak, takže na to se můžete těšit od třetího vlogu. Já jsem strašně dlouho nechtěla točit, protože jsem se bála nějakým způsobem té negativity, ale ta touha to ukázat lidem, co mě rádi mají, je prostě o něco větší a jelikož už jsem začala točit na TikTok, kde postuju nonstop, takže jděte i tam. Tak tam jste mě právě přesvědčili jít i sem. A ještě úplně nakonec bych chtěla říct, že já vím, jak strašně blest můj život může vypadat a věřte mi, já si vážím toho, v jaké situaci já jsem se teďkon ocitla. Takže já doufám, že se vám budou moje vlogy líbit a teď už jedeme k moři. Přijeli jsme do Wilmingtonu, jsme tady celá smečka. Čau. Čau. Ve svém živlu. Teď, hele, teď vlna. Šikula! Přiletěla za náma Lucka a i David s celou crew, takže jsem nadšená, že tu mám nějaký Čechy po dlouhé době v Americe, protože to jsem upřímně potřebovala. Takže jsem je vzala 2 hodinky od rally, kde bydlíme. Máme takhle nádherný oceán a pláž, takže jsem ráda, že jsem tady, protože sama sem moc nejezdím. Ale měla bych. Měla bych především kvůli Gigi, protože já jsem ji dlouho neviděla takhle nadšenou. Děcka, všichni jdou do vody, i tahle ta hot chick a já jsem tady prostě oblečená a nemám psa, takže jdu. Tak co to je, medúza nebo to je implantát? Našli jsme tady ničí implantát, takže evidentně bych možná potřebovala, takže já si ho schovám a co nyní může být? My se tady užijeme pár hodin na pláži a pak půjdeme do téhletý restoročky na večer, takže se ozvu později. Čiže byla zima. Dostala svůj mikču. Dobré ráno, jsme teď na Hot Girl Walk s Lucou a s Gigou. Ještě předtím, než půjdeme na Pilates, potom nás čekají natočit nějaký spolupráce. A potom ukážu Luce naše typický americký shopíky, jako je TJ Maxx a Target, takže vás vezmu na to sebou taky. Ale teď ještě užíváme klidné ranní přírody tady v Rallywoodu, takže pojďte s námi. Mimochodem, já tenhle ten okruh dělám fakt jako každý den, je to takové moje safe space, kdy přemýšlím, poslouchám podcasty a totálně to zbuduju. Pilates fit check, pojďme. Nevím, jak se to značka jmenuje, ale řeknu vám to, tohle je Shein a vypadá to neskutečně. A tyhle ty ponožky jsou Lucky Honey, super cute. Oba dva. Udělali jsme se takovýhle rychlý rádoby pokéčka, je tam jenom avokádo, rejže, okurka, kuřecí maso a řetkvička, koření a já to jdu teďkon utopit do pikantní omáčky. Hele, normálně Masterchef je z úroveň. Ty vole, brutální Masterchef. Veřejný prostory v naší budově jsou fakt neskuteční, každopádně já sem vůbec nechodím. Za rok a půl jsem tady byla děcka třeba jednou, ale it's giving. Tak jsme na střeše naší budovy, v které bydlíme, protože tady točíme, fotíme nějaký reklamy, takže to teďko uděláme a pak už půjdeme do toho Targetu. Chci ukázat pořádnou Ameriku ve znamení Targetu. Nevím ani, co tam jdeme kupovat, ale ukážeme vám to. Jestli já něco v Targetu minu, tak jsou to přesně takovýhle kouzy, pyžámka a mikinky. Jakože by si jim nečovala, zatím, že to nejde dolů. To je pro mě a to je pro Žiži. Jako chápeš to? So cute.
workouti se tíky jsou za mě taky úplně topíček. To je hezký. To je strašně hezký. To je samolepky na beďáčky. Takže beďara je mít cool. Moje úplně nejoblíbenější La Roche. Kdybyste někdy narazili na tenhle ten moisturizer, tak to je můj totální holy grail. Takže extrémně doporučuji, je to fakt nejlepší krém, který jsem kdy vyzkoušela. Našli jsme strašně krásné řetízky s našima znameníma. Tady Pisces spray. Pisces. A Jarunej teda Libra. Moc hezky. Hele, jako Marťas. Hele. Má jako Marťas. Target trip je úspěšně za náma a my jedeme dál. Doufám, že také nebudeme nakupovat všude. Taky doufám. Věřte nebo ne, já jsem poprvé v TJ Maxx, tak jsem zvědavá, jestli tam budou nějaký super deals, ale budete to vidět jako první. Nebojte se. Máme tady dětská první objev, našli jsme takovýhle choker a budeme fejkovat, že to je něco dražšího, než to je. Já beru tenhle a Luce bere tenhle. Brilianty a jedeš. Tady mají prostě MAC, Pat McGrath, Jacqueline Cosmetics a všechno mají tady třeba za $8. Bereme, děkujeme, díky moc. Tenhle ten krém naprosto miluju a oni ho mají tady za $15, takže beru dva. Luce našla Juicy Couture za $12. Pro ty jsem se měla do Ameriky. U nás ji máme za 15. To je pravda. Tady? 350. Hmm? Kolik těch sestav si tady koupím? Luce už má třetí Juicy Couture soupravu v košíku. Už je, protože já tady nekoupím všech barvách. Někdo ji zastavte. Zvala jsem Lucku na masáž, aby jsme se pořádně vyčilovali, protože nás dneska čeká dlouhý den. What is happening with deep tissue? Here I come. Dáváme teď s Lucou rychlej obídek a potom se chystáme všichni do skateparku, protože David originálně přiletěl do Ameriky za Martinem s tím, že oni si na den vždycky vymění životy, takže dnešní část je Martin bude na den skejťákem a zítra bude David na den hokejistou. Tak proto jedeme do skateparku a těším se, jak to Martinovi na tom skateu půjde. Nebojte, ukážu vám to. Lucka je Pumpkin Spice Queen. U skateparku je i krásný dog park, takže Gigi tady má kámošku. Připadám se jak nějaká holka, co tady vyhlíží skejťáky. To víš, si dělám celý život. Jsem jednou kečla, no. Go Ríšo. Hezky. Co na to říkáš? Mil. Jsem se ho vybrala takhle. Dobré ráno. Doufám, že jste měli o něco lepší noc než já, protože já jsem nespala podle mě ani minutu. Děčinka měla průjem, což znamenalo, že každou hodinku a půl na mě škrábala s tím, že prostě musí jít. Zeskou musela oblíknout, převolet výtah, je dolů vyvenčitý, to vždycky trvalo třeba 15 minut, protože to byla docela show. Když mě zbudila naposledy, což bylo kolem, podle mě už třeba půl šestý, tak jsem s ní chodila 15 minut a ona ani nepotřebovala už jako kakat. Podle mě se prostě jenom chtěla projít, takový ranní stretching, takže já jsem s ní chodila jako už úplně totální zombík s tím jakože, co se teda bude dít a ona na mě tak koukala, čumuchala se, já jsem si úplně říkala. Já se nechci nějak extremalovat, protože dneska večer je zápas a my se chceme s Luckou připravit společně, teď jdu jenom ke kadeřníkovi si dobarvit odrosty, aby to vypadalo, že jsem pramazerská a ne falešná. Já si tam asi nechám, protože jsem teď viděla, že to má holky přiznávají a nesí to i ven a mně to přijde celkem cute. Mám Levisový low-rise džíny, obyčejný tričko, takovýhle Prada loafers, kabelku se nechci přehazovat a very much need Red Bull, brýle jsem ze sekáče a můžeme. A
takhle vypadá výsledek. Je to jenom o trošičku tmavší, protože zrzavá barva se hrozně rychle vymývá, takže vždycky jdu o něco tmavší, než to chci, a pak za dvě umytí je to perfektní. A chodím každých 5 až 6 týdnů, což je velmi často, ale nejsem přirozená zrzka, takže prostě musím. A teď jdu domů, mám hrozný hlad, takže se jdu dát oběd a potom musím dělat nějakou práci, nějaký e-maily, natočit spolupráce a večer jdeme na ten hokej, tak se těším. Marta, ten kyní úplně nevajbím. Takže my už jsme ready na zápas, jdeme vám ukázat své outfity. Povídej. Tak já začnu mikinkou, samozřejmě Nikča mi půjčila týmovou mikču. Máme matching hvězdičky. Pak mám velký džíny. Ty jsou mega hezký, to jsou 40ky, ne? 40ky ze Zary, musíte kupovat velký. Pak mám knůčka a mini kabelku, do který se nevejde ani mobil. A já mám takovouhle mikču, kde je Marťas. Kožený kalhoty, takovýhle bodky, kabelku, protože jí miluje Luca. Co? Dneska, kdyby náhodou jsem z ní utekla, odletěla, víš kde. Tak jdeme na to. Canes vyhráli, Martias dal gol v prodloužení, což je vždycky prostě úplně nejvíc, takže jsme extrémně šťastní. Já jsem křičela tak moc, že fakt normálně jsem sebou málem šlehla a jdem to oslavit, jdeme všichni hrát kulečník. No tak jak jsem začala, tak to tady ještě ukončím, protože jsem se nenatočila outro a intro, protože jsem úplný amatér. Každopádně doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil. Budu strašně ráda za odběr a za like, je přijde mi úplně hustý, že to konečně můžu říct. Jak už jsem říkala, v dalším vlogu letíme do Miami, takže se máte na co těšit. A tohle je ode mě dneska všechno, mějte se krásně a vidíme se asi příště.